A je nejhorší město. Sek, sek, sek. Vyvřená branka. Z toho bude točit, bacha. Divně. Ale jo. Špína na silnici. A tu to nic neudělalo tady to. No to je znamená to najeví jenom tak lehce. Naštěstí. Lehce. No, lehce. Vyskočili. Ty blbci pořád jedou. Jestli tam vysednou a budou pěšky, tak by tam rovnou najedeli. Jo, jo. Na lodí na odjedu. Jo, přesně. Nás to bylo. Vystřílí, tak dostanou tam. Nastartovaný ten tam byl. Zemák. Tady další auto. Jedou jinudy. Jdou přes nic. Wow, teď něco začalo tak nechutná zima. Drasika. Tady toč, toč doleva. Ty ho víš tady ty pitle. Teda na pitle. Ne, oni tam jedou taky napřím. Jsou špiny. Možná půjdeme pro ty pytle, ne? Zkus to tady doprava vzít ještě, jak to bude hned ta odbočka. Tady. No, trošku přehlídlo. Já se nám spíme. To nestíhne. Tak jde, provoďme do Gunstoru. Jo, milem je vytlačíme ze silnice a... No, že to tady nejde, bohužel, tady vybuchnou obě auta přitom. Co je? To jeden pryč. Jeden se podívá na ty pytle. Aha, a jo. Ty víš, jsou už tam nějaký pohled, to na cestě. Ty víš, že tam nikdo nezabil. Sám. A jedou ještě někam na vrch, zpravdu. Ne, jedou akorát na cestu. Tady byli, že už? Já nevím, já jsem nějak přehlídl. Ale ti... No a kakujeme, jedeme, ne? S tou šlápni na to. A tady ten se mi taky nelíbí, ten člověk. Jo, zabol. Ale jsem se lekl, teďka vole tebe, ale jsem se ještě musel zapnout Night Vision, vole. Co jede? Hej, jsem tam střípo vše. Já jsem ho zabil toho jednoho dementa. Já vím, ale po nás třeba ještě někdo úplně jiný. Tinga, už je tma. Jestli nemá Night Vision koupenou. Já mám Night Vision, já tady obcházím. Ale nevím, on, jestli nemá, tak... ...to zabijem. Ho nevidím. To bylo hnedka tady někde. Jestli být. Já jdu na cestu. A mě si drž. Vyvědku z toho vysvětlu. Těžko. Kdo tam vidím? Řek. Jo, kde je? Čos. Za autem kousek. Za naším? No, barák. Čos. Jak to, že sklet hraje armu, nemá náhodou ban? To si už ho odbanovali. Nedostal do životu. Říkáš mi kontakt civilián, ale nevím kde. To tady, kurva. To ještě někde tady na... Napravo. Ode mě. Který ten šel na ranu? Jo, to střelil jsi ty, jsme se lekl. Šetří já, bo oni jsou někde napravo od nás ještě. Já vím, já nevím kde. Jde se odsud dostat tady z toho pekla.
ty o nich nechce žít? Toho, co po nás třeba už jsme zabili. To je tady down helikopter totiž hnedka mise. Proto tady asi byli lidi. Další chcípl. Gigi, aha. To byl ten, co jsem ho zabil já? Jak to, že to jako neblokuje ten jejich spawn? Zase zapíšovím. Zase jich tady milion. Musím odsud pryč. Se spawnují na sobě. Pojď za mnou, Liga. Jo. A vezmu jejich pytle a jde pryč. Píči, kdo tam byl. Civilian se nezabil zho? 75 metrů front. Ne, nezabil. Au, jednou mě trefil. Ale taky chci jít kolem. To bych měl asi na divizi. Pojď za mnou. A jsem se sekl v kroji, jsem to chtěl taktiku. Taktiku jsem to chtěl projít. Moc se mi to nepovedlo. Já v prdel, že ten demon neměl ani prachy. Já v prdel, že jsi tak daleko. Nezmluv za to, jestli tam ho budí někde vpředu. On se díval, kde byli tam ti napravo. No, tak se tam dívej, kepej se, vole. Nebudu se dívat, musím si... Já to tady zatím všechno postřílím. No, dobrý plán, já se tady musím lehnout. Abych se... Abych si vyregenil staminu. Jdeme blíž k té misi. Nebo ne? Ano, no, jdeme. Počkej, já tady přelezu ten zastraný potel. Tady můžou někde radar nebo tak něco, ne? To radar by to napsalo. Tady je ten Gigi, co jsem ho zabil na poprvé. Zbyt ani nevzal z jeho pytel. Aha, to je voda. Potřeboval nějaký scope. Bych potřeboval si označit tu misi. Možná. Mám si ten fuel na tu helikoptéru. Je, ber všechno. Já nemám místo. Stejně nebudeme lítat helikoptérou. No, kdybych to neměl tak radioaktivní tady. Auto? Přijelo. Někde za mnou tady. Jsem mi zdál, ale... Já mám proti tomu, proti letadlový raketu, ale já budu se jim mout tu helikopteru stejně tam. Je u našeho auta, nemůžu ho trefit. Takže se vzdaluju. Čas vody jít. Tak někde se tam schoval asi. Já jsem tam nezůstal. Já už vidím. Tam bych čekal, až něho vejde. Kokos tam jde v tým lesku. Schová. Koupil jsem to asi v cípru. Odkud střílel? U toho našeho auta, od druhých tam víc. Jo, já to zkusím obejít úplně tady podél koleji. Jo, já jsem skoro mrtvý. Tak se trýpni. Mm.
Mají asi Night Vize, dobrý. No to víš, si píže mají Night Vize. Jednou jsem dostal. A druhýho mám menší problém. Sniper nebo co? Nevím, tady jsem slyšel hodně blízko nějaký pořádný výstřel. Jeden byl prostě hodně ještě u té hlavní silnice. Když se tvoje blízko. Byl u hlavní silnice ten druhý, na 100%, nebo jen střível. Jednou jsem zabil, když tady převízal plutek. Druhýho jsem viděl jenom přebíhat a nemohl jsem ho pořádně trefit. Pojď za mnou. Čekaj, já čekám, jestli bude chaseovat sem. Já mám docela dobrou pozici pod stromkem. Jako dost dobrou. Pokud na mě jenom přijde ze zadu. Tak si myslím, že jsem hodně blbě vidět, když tady není třetí osoba. Která mám jenom 14 návodů. Ten se bude motat někde z tvojí strany, si myslím, ten další. To je helikoptéra? Asi jo. Kde jsou ty naši? Ochrání mě zabije někdo za tím, co se dělá na mapu. No, on si ho určitě resne toho, co zabije se. Já se ho podívat blíž. Oni byli u sebe daleko. Od sebe. No tak já jsem to dobu už mohl 4x dnes. Mohl, ale... A je dobrý, že tady svoji naši. Kdyby se mi to nesekalo, teďka by to bylo lepší. Ale proč se mi to tak seká teďka? To střelil jsi ty? Stačí a vyhodit ty. Já jsem ho zabil tady přímo u ty zítky. Jo, to normálně zaměřuje jak titán, tady ta. Jo, to je dobrý. Já to začne dotýkat. Ježíš, já jsem si přebil na ten, kde mám 11 nábojů. Teď jsem si... Infantry 400 metrů east. No, teď. Ale že se teď zmíním na tu velikost, že tam budou asi jen tisíčky. Já se chci podívat, co měl ten ichtyo, kterýho jsem dostal. Kdyby někdo zabil, tak mě resní. Já jdu za tebou. A nechoď moc blízko. 43 doháčů. Já si to tam a prošli, jak se tam nebude. Já bohužel vyutovat. Šátek bestie. Spek obscore, naktovizor. To má, jo. Ne. Aha, má to MK200. M150 R-ko. A bipod. To je helikoptéra. Já vím. Au, trefila mě odražená. Jaký? To je mrtvá. To je mizela. Přede mnou. Přede mnou, jak se dívám. Aha, tak.
Na to dvají ty nožičky. Lepší helma. Ještě jsem vylutoval nějaký skout Zeiss Diawary. A nejde mi na kalacha, když ti ho pak dám. Piči, au. Odkud, kurva. Vůbec nevím, odkud mě mohl vidět. Asi jsem protexturoval. To je tím, že to vždycky moc blízko sebe. Zabil zo? Ne, já nejde. Tak bylo to strašně nablízko, takže jako musí být někde u tebe. Asi myslím, že on je zabil přes tu zeď, co tam spadla. Jo, já ho nikdy nevidím. Tak on to obchází. A já nevím, proč tam smrdíš na místě. Zdrhej k těm smrčkům. Zdrhej k těm smrčkům, ne, co jsou tam přes to. Přes koleje. Stává se to, na tohle místo parádně uvidíš. Piči, zase. Pokud teda nestřílíš von z těch smrčků, jo. Že to je klidně možný. Nic mi nehlásíš. Když jsme našli chytera. Chyter. Čas. Čouzu. Ty byste našli chytera už trávno mrtvý, prosím tě. Ček mě zabil, mě nemohl od nikud vidět a zvolil mě na ranu. V armě chytery nejsou. Přesně v armě tak. Varně dvojice jsou. Jo, já jsem ho udělal karusy. Jo, a kde byl teda? Ale teď ho nevím. Hoď tam granáty všude. Nahaž kdyby tam u granáty. Tebe, tak řekni, jo? Jo. Nahaž tam granáty. S tím máš granát, tak ho hoď random, třeba ho to vyplaší. No, Avex mě půjde zachránit. Jo, to je dobrý plán. Piči, už jsem ho viděl. Zmrt, dostal jsem Master ho. Master mě na blízku ze 2 metrů netrfil Lynxe, jsem měl štěstí jak prase. No, proto mě dal na ranu dement, ale na blízko Lynxem. Má na něm DMSko. Máš tě resnu? Ne, šel to a dračí. Tyhle, kolik vás tam musí být na jedno protihráče? Tak tady jeden, když ho nevidíš, tak zvládne zabít docela hodně lidí. Stejně tak zvládneš ty prostě zabít hodně nepřátel. Nevaj mu. No. Dík. Vyznal svůj klíč. Nelich. Vyber prachy má. Vystavky, super. To bude radši klidno. Já i ta helikoptera, vole, to je třeba nevím, to ještě by to jedno. Víš, že jsme to přežili. Ale byla to dobrá akce. No. Jsi jich zabil 10, vole, nikdo mě nezabil. No, určitě jsi zabil z 10, no. Jo, úplně tak to bylo. Tak
taková rekapitulace, já to opravím. Jo, a mrví. Ty mám tady creed jako odkud. A ještě do toho auta nepůjdem, já si ještě napadl. Nevím, vůbec jsem debil s tím Linksem, já se potřebuji najít napít. No, že bych sebe neměl myslím jít na důvodu. Máme v autě. Já mám, ale nějak to hezky. Já těž tam, duchu. Kdyby byl dobrý mamr ten, kdy měl nějakou normální pušku, tak mě rozjede, protože mě udělal vždycky dřív, jak já... Jakoby měl radar. Vždycky viděl, kde je má možné. A měl jenom rebreather, takže... To asi nerozdýchal. Brb, já jsem si jim vychcet. No to je prostatik, je v bojové zóně se jde vychcat. Co tam bejkáš? Že by si měl koupit vole prostanou Uno. Ten ne. Empty. Pane prostatik. Kolik máš player killů? Máš tak o dva víc maximálně než já, typu. Tady to nejde vidět ani nic. No ne, vlastně ne. Player menu. Potom se to dělá. Jeden trach? Ale... A já si teda asi propuštím. Co tady máme? Hovno, hovno, hovno. Player killů 5 a IQ 3. Krás. Pojďme do toho Gunstoru, kde jsme byli. Player Q 4 a IQ 1. No, to je jiná liga. Co to bylo? Moc daleka, to si nevšímej. Ben, mu nevíš, proč nejdu sebe na planet side? To nevím. To tady je? Piči vole, my jsme ho zajeli. Co to je na té silnici? Tam na nás někdo čumí z raketovete? Já jsem si ho nevšiml taky. Jako Uprava. Jo, je celkem tma. Celkem. Lehce. Je tam helikoptér, ale v duchu. U nás střílí. No, tak lehce. Tou rourou by vlastně nejsi desej. No, asi ne. Tady vysedli. Zajedeme asi. Na už tam někdo je, tady od toho lesíka vyzajel. No, ono je to dost na vrchu, tady už je.
Au. Není jo. Strom. Můry. Ještě 600 metrů. Ještě bys to mohl celý vysnipit. No, mně se zdá, že ten aspik s arkem nefunguje. Tak si jde jiný skolk. Já potřebuji na blízku. Když ten kulomet mě ničí. S tím vůbec nemůžu běžet. A i ta stamina. No, to je za kopcem ještě, to je dobrý. Přibývá dost pomalu. Za kopcem, že? Už to tam bochá. Bum bum bum. Naši čumy úplně jinam. Jsme mohli jet ještě asi. Mohli, ale kdyby nás tě někdo zabavoval, tak by zase začal. Tak bych mohl dneska končit, teď mi to nastalo. Dneska se nám docela daří večně. Počkej, mám zase staminu v říti. Kam čumí ty naši dozadu? Wow. Já nemám dalek pohled, takže tam nevidím. Podíváme do lesa. Jestli se tam někdo kolem nich motá. Já ani nevím, jestli to střiví ten náš, nebo někdo střiví po něm. Jebaj, šohaju. Že je to těžký ten kulomet. Jenom vidím, jak nabíhá jak ten bar té staminy. Chudánka Gigi ho zase někdo zabil. Rybs vyklíží za nama. To je zepředu. Jo. Jsi slyšel dobře. Nehlásím zatím žádný kontakt. A už je to securenutý. Je. Tam naši u toho nebo nejsou? Nejsou. Ne. To byl nějaký independent jack. Kdo ví kdo. To mě docela mrzí, že dá nějaký long range scope. Je to má, no? Jo, tak ale nějaký arko. Oh my god, já se tady nedokážu podplazit pod tím stromem. No, já si musím doplnit staminu. No, to odvezou. Infantry 300 metrů, bearing 315. 315? Jo, takže někde u lesa. Já tam nic nevidím. Já mám jenom prostě na blízko scope. Mám hovno scope, kolik má to je. Taky tam nikoho nevidím. Já jdu dále sem, tady ještě po stráni.
Jestli se třívá levnou ta helikoptéra. Mám zase radioaktivní les. Já taky. To už neříkám, kurva. Ne, já bych ti to řekl, kdyby to říkal. To mám tak přesvícený na tu základnu. Mě úplně ničí. Zajímavé, kde je ten ichtyo. Není to označil na mapu, že ho tam někde vidí. Kdeš? Tak já se tam přiblížu, akorát zatím... Zatím mám ani džuk. Dobře, jak to má být. Já jsem si měl koupit ty vole ten rangefinder. Jako v ním základně. Kterým směrem se dívá. Možná někoho vidím, nejsem si jistý. To mám strašně... strašně radioaktivní. Ne, tak to je pařez. Doufám, že to je pařez. Nemůžu ho zabít, myslím se, je to... Já jsem myslel, že tady někdo leží, ještě že mi to tak radioaktivně u toho svítí. A to je jenom pařez. Protože to neprostřelíš, mej. No já ti můžu dát podporu, ale já ho nevidím, na Renka mám střílet. Či podporu, to sejmu raketu. Zbytečný sek. Kdy? Jako jestli je v tom bunkru, tak já to celý můžu pokropit odsud. Vůbec nevím, kam si jako střílel. Ten bunkr, jo? Jo. Ne, mám tady kontakt, nemůžu teďka. Je. Směr základ, no teď mě zmizel. Odjíždí v autě. Po něm kropím a ještě někdo střílí po mně. To bude ten ichtyo, kterýho jsem předtím viděl. A nevím kde je. On je někde tady v lese. Jako práská to kolem mě zleva zprava. A nevím odkud. Střílej někde, je za mnou někde, na stráni. Ale nevím kde. Jo, náš ho dostal. Kde byl? A ne, to na stráni, ne. Uvnitř základ. Tohle. Aha, dobrý, jak jsem se tam vyšel podívat. Já vůbec nevidím. Samozřejmě, že musí střílet od centimetra a půl, ale... To z mě to sere, vole, tady ten, co po mně střílí. Já nevím odkud furt. Já ho prostě nevidím.
Naši jsou ještě daleko. Já nevím, kam mám běžet. Neříkám ti něco? Mě nikdy nic neříká. To je na prd prostě tady to. Já nevím, kde je ten debil. Já jdu do základny. A to seru. Ty ani netrefí, jo? Ne. Ale já ho taky nevidím, to je ten problém. On je jaký nevidí, já se nemůže dívat ze třetí osoby. Stry se nezabil to v tom autě, to je dost divný, jsem to úplně prošil. No, on si v pohodě jel dál, kokot. Je to označil na mapě. A pojďme do základny, jo. Ta je mrtvola. Jaký mrtvola? O, ty vole, tady tam má nějaké dobré věci. Tak tam jednou zabil. O. Já bych zkus granátom, je ten baret na to. Taká taktická vesta, má jenom granát. On měl to RPGčko, to lepší. Proti letadlové aspoň. Kontakt 100 metrů, infantry ride. To je náš, no nevím, že to asi naši. Kde je Benna? Stále střílíš, jsem ti. To, kde je Benna? Já nevím, tam ještě nebyl základně. Starý je vůbec. Já se nažeru. A jo, mě asi trefil do noh, ale ne tak, aby mě to dalo. Velký damage. Jo. Tady voda někde? Jo. Ah. No ten debil si vzal bedvaní a nechal vzít. Když tam nic nebylo moc asi. Už. It sucks. Ten enemy byl mnohem víc, než je označený. To je no, za tu dobu už mohl přijít. To je pryč, myslím. Nemůžeš mě to rýpnout, já jsem nějaký dost zraněný. A jo, mám lékárničky, nevím, proč se nemůžu. Nemůžu. To je divný. Správ na to, jeden dál, jde další báze. Další báze jsou tady nedaleko. Zabo. Pěkně mě prokos. Vole, se divím, že žiju. Ještě tady něco šlo zprava, nevím. O, měl tolik prachu, jo. Já nevím, jestli tady nebyl v tom křoví někdo. Vem těch 800 nebo kolik? Odkud to jde? Jdeme pryč od tý. To lidí pasi taky odvezli s tím kvůli. Zas ty prachy? Jo. Nevím, jestli tady není ještě na travu někdo, jo? Nejsem si jistý. Nečí mi řekni, kde jsou auta. Tady budou, jsme u vesnice, ne? Jo, my jsme vlastně u vesnice, ježiš. Kolik mám vůbec náboru, ještě hodně?
Já už zase nemůžu. Já si asi na chvíli lehnu. Pojedem Moneyboxem, ne? Jo, pojedem. Ještě se zvesela střílí na vrchu. Tam jedem. Máme na Picture Base. Vážně potřeba nic, to se nedá střílet. Tak jedno už tam musí být někde v nějaké bedně. Co je? Viděl jsi někoho? Ne. Tyhle nejvíc trmá část. Ne, ty si udělal mapu. Jedeš blbě, mimochodem. To chceš oběd? Jo. A to jedem. Ta doleva. Možná ten vrak tam by mohl být něco lepšího. Jo. A doleva. Nějaký mi je vždycky lepší. Co to tam je? Zde jeepa. Pohyčky. No. Já si myslel, že to je konvoj. To vypadá, kdy byli spojeni. Nevím, jeepa. Lepší přes terén. Co letí, vole? To je debilní helikoptéra. Jeepa. Hatchback je rozbitý, už. Jo, a ten koko dostají. Kod lítá tak pomalu. Teďka bude prudká otáčka. To on snad vystřelil rakety, ta helikoptéra, podle zvuku nebo ne. Na plot. A asi je kulomet jenom. Teď je na Capture Base, jo? To je celku jedno. Ale můžem. Tam už se střílí. Naši tam nejsou. Nebyl den, jo, to je rozjet. No. Mám jeden nápad. Ještě je to na prd. Bez Night Vision si myslím. Já bych to udělal dobrý, teda. Mě to dá ještě ne. Takový, že všecko splývá. Když trvá. Když to dobarví a když si učí výšku. Oh. Bych měl, že to lepší. Si jo. To nás bude obítávat 50 let.
Tam vidím nějakýho parašutistu. No už po něm asi někdo vystřelil. Jo, tamhle. Nemá s ním žádný kontakt. Zatím ne. Slyším snad druhou helikopteru už. To je tady ta helikoptera, to je letecký den. No, ty tam chcípl, jo, ty tam zabili jedno, vůbečka. Tady to Gareka, Garaka. Jo, asi. Máme postřílet. Asi já nevidíš. Ještě tam pojí někdo vstřílí. Tak počkej. On snad přistává. Debilo. Ty vole. Fakt? Padl. Ne. Kontakt unknown 300, sound. Já už tam vidím běžet člověka. Směrem od té helikoptéry. K základně, že? Mně si nechcí to. Mně se tady chcí to. Vidím je dobře. Vidím tam trafitel. Jsi tam doletěl, měl tu bojovou helikoptéru. Jo no. Mám se jim o... Ty vole, vidím tam další dva v lese. Tam jak cípl Gary. Tam běží dva interpedy. Já nevím, kde cípl Gary. Za helikoptérou přesně. Jo, za helikoptérou, aha. Já tam dost stromky totiž za obíhají to zprava, takže směrem k tobě. K těm baráčkům, jo? Asi. Nevidím, pořád ne. Vidím rotor helikoptery akorát, no to je. No bych potřeboval arko, obyčejný arko nebo emerko. Bych si to mohl hezky přiblížit. Neště někdo prostě přímo v tom lese. A jak je to daleko, já tam nevidím. Pod ty křovy. Střílíš ty? Vole. Ne, nestřílím. Ty jsi nestřílel tady tu střelbu jak byla? Ne. Protože jako já to slyším tady se odráže. Nestřílí po mně náhodou? Ne, nestřílí. Mně se zdálo, jak kdyby jo. Tady odráží prostě na to. To slyším zprava, nebo slyšel jsem. Nejradši jich se sebral. A já to necháme ty naše tam naběhnout. A jde odlatí, kde jsou asi nepřátelé. Jede Deadpool a kurva, ještě další. Něco bude na tom kopcu, nebo za ním. Prostě jak se dívám já tím směrem. Tak se sadím, že minimálně jeden tam bude. No. Není base is being secure. Nemám daleko, ale nemám. Jsem retard, že jsem si ho nekoupil. Tam běží do základny. Kde? Musí běžet zleva. Ne je ten den, jo, s tím autem. Zprava. Zprava, jo. Zprava tam, jako vidím prd. No, naši vyčistí ten les, aspoň. Já
strava jako u ty helik... Jo, teď jsem tam viděl něco se mihnout. To už ho vidím, já se jim asi. Ano, on 300 front. Ty to střídá se úplně jiná. Já jsem to dal, vole, jako by byl ode mě asi kilometr a půl a dostal jsem mu. A náš běhal kolem mě, ani si ho nevšiml. No prostě, vole. Ne, možná je to kdo ví, nějaký bublí. Možná, já jdu dopředu, když tak mi říkej. Mě zbojí, že Sairu se to nedělá, když je tam někde, já si myslím, že je přímo v základě. Jo, když tak mě resneš, se nic neděje. Taková ob zbraně musí jít na bugla. Helikoptérka možná počká, až přeletí. A srad na ní. Kromelec, jsem to četl jako kotrmelec. Pojď tam granát. No, ty tam nejsi ještě. Hodím granát, zabiju tři naše, jo. A, tak je v základně. Jeden tam chcípl teďka náš. Úplně jsem viděl, že mi vypadlo ten pite, jo. Jsem trochu přehodil. Naši tam ještě nejsou, on tam rád tomu autu. Hodím tam háži granáty, že to. Já jsem tam hodil ten granát, ale kde? To dopadlo u naší. Jozo. Ok. Já nevím, kde je? Na vrchu v tom skladu? No, chci to. Ty jsi jistý, jo? Já nevím. Kam třeba. Tady jde. Nevím, tady nikdo nevidím. Lutí nějaký. No asi. Tím zbraň neskoup. Tady AK-74M. Pod nějakým skoupem. Co máš? Co tady sračky nečekaně? Zaber auto, jestli je tam nějaký dobrý. Tady je akorát vojenský ten. Náklad nějak starý. Jedno. Kterým jsou sračky. Nic tady není pořádno. No ten není nikde poblíž Gunsky. Ale nebudem už končit. A vy ještě na jednu misi. Vezmeme helikoptéru bojovou. Ne. Proč? Zabral proletět. Jako možná nic mohli, ale... A stupovat jdeme k helikoptéři. A nebo k ní doběhneme. To je. Uhala pistole. Opravíš, jo? Jo. To je pytel ještě úplně vzadu. Už to se repairuje dlouho. A bude to potřeba i fuel, myslím. Já mám fuel. No, nějaký repair. No, jsem to v první třetině repairu. Jsem si dneska skoro nikoho nezabil. Nesere. Zabil jenom 6 lidí. Se chce vlézt.
Repairing. Drží na tebe kůle. Když mě zabije, okamžitě zabije, že? Ne, by dostal ban. No jasný. Fuel tam hod. Něký do oce. Slabý fuel, slabý. Dobrý. A sední. Zase jako chcou, ten. Já chci jít fasenžer, já chci být střelec. O to seš ty střelec. Mama. Tak vysedni, tam musíš ještě dopředu nasednout, ne? No to nejde. Jo. Nemůžu. Já jenom si je tam místo. Jo, teď jsem střelec. Akorát máme nula nábojů do všeho. Já jim pro kousi nezali tu Kigan z toho hru a nakoupí. Oh. Už se chvilku dívá do mapy a už letí dívá do lesa. My máme jednu flairu, to je taky docela blbý. Já můžu otevřít a zavřít dveře, já nevím, co to dělá. Ano, 1,5 km, na 12. hodině. Žádný cíl. Hej, ta helikoptera nemá žádný radar. No co, fejo. Nějak to v ní vrže strašně. A líbí se mi ten větráček, co tady na nás, vole. U tebe je přímo. Drstej. Je ruský větráček, nějaký takový má Bad Moon, ne? Přistaneme u Gunstore, jo? Jo, Gunstore. Jsou rakety tady asi jak to nevím. Ano, 1 km na jedné hodině. To je u těch aut tam. Už je tady? Jo. 500 metrů dolů. Se bude celá hodně přestávat. Bez třetí osoby. Ale kdeže? Ale kdeže? Ty vole, tady vemeš vrtulí. No, máme rozbitou od vrtulí. Někdo po ně střílí, jo? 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 Odkaď? Bych řekl někde z lesa, z vrchu. Taky bych řekl. Mě prostřelí, jo, do prdele, to je děvka. Je zabi, jo. 600 metrů, to je sniper. Tak on je dal na dvě rany. Jsi normální? metrů south east. Kurva, tak to možná vidí na zadu. Uhni. Uhni. Te! Teď mě zabil jiný, vole. Ale je už tady někde. Ne. Kurva.
Jak Já jsem tě tak nevím, zabil? tak jak mě mohl zase zabít? Jde South East, vole. A jsem asi na něho vyskočit ven, no. Jsem myslel, že vole. Já jsem si popletl světové strany do piče. Hlavně jsem furt žil do mě, nějak mi řekl, že mě zabilo z lesa. Jsem prostě běžel mimo les. A no, tak on jde blíž, byl prostě southeast. Kretén. Čo musí střílet? Nemůže mě restnout přes to? Přes zeď z Gunstoru? Jo, můžu. A řekni mi, jak se to bude blížit. Tři, dva, jedna, teď. Čo, staň ty, děvko. Zavři dveře. Už jsem střílí. Co ty tam stojíš? Zbraň. Ty nemáš zbraň? Jako vás píka jsem prodal, když si tu nejdete. Ty vole, na blízko je mi úplně jedno, jestli se ti netrefí. A on není na blízko, je daleko. Myslím. Jo, tak mě, že už sem bude přibíhat, ne? Zavřel jsem dveře. Jo, southeast. A jo, je to vlastně přece jenom. Pořád je 600 metrů. Naposledy z něj říkala 500 metrů. Nebo před nějakou dobou. Koupím vlastně lepší vestu. A no, tak tady lepší není. Za ty 20 korun. Tady zajímavý skoup. Říkám něco? Ne. Jen tam někde záhlí za šutrem, že? Za stromem. Já už jsem ho myslím viděl. Kde? Ne, daleko. Nechápu ten tvůj, ale... ostrozrak, jak se dobře někoho všimnul na takovou dálku. To ty? To byl asi po mně, že? Nic mě nehlásil. Píči. Infantry 600 metrů, 135. Jo. To je furt v tom lese. To je ale kurva daleko, to je někde na těch šutrech. To je úplně jasný. Ale nevím, jak to zvládnout tady do lesa. Ty jsi to označil. Označil na všechny. Jo, už ho vidím, dementa. Je na těch šutrech? Jo. Já ti to označím, kde přesně je. Ty to tam označí v té, mamo, že se jim můžu.
That's cool. Já si můžu něco koupit. Nějaký scope třeba. Kterým bych tam něco uviděl. No víš co, vyběhni a zkus ho nalákat. Já musím. No já si nemůžu koupit ty vole M150, na to nemám. Já vyběhni a běž ho nalákat. Tak já můžu běžet do lesa, že? Vyběhnout tady a běžet nahoru. Myslíš, že to je dobrý plán? To je nějaký krytí? Střílíš ty? Piči. To je zasraný sklou a nestřílí tak, jak má. Já nevím, jestli to mám risknout. Jolo, běžím nahoru. Ne, to si děláš prdel, že to je tam. Tak tam mám běžet. Teď neběhem, ono mě ví, musím jít, neběhem. No, můžeš vyběhnout. To musím ty vole do lesa. American Sniper. Drej do lesa, potom je začne kusit jak na ty kuknu a sejmu. Sound good to me. Musíš zdrát vole kolem mě. Nezdrhám kolem tebe, ježiši, tak já nevěžím v jedném přímce, ne, to má tak lehký. A moje stamina je... Mě trefí, jo. Moje stamina je shit, už nemůžu běžet. A tady ten skup je taky na hovnu. Já nevím, co má střílat. Chápu. Já jen si skoupil za skoup. Já hlavně nemůžu zdrhat s tím kulometem, ne? Já potřebuji jiný skoup. Víte ještě, kdo stříš ty? On je trochu napravo od té značky. Já tam vůbec nevidím a mám skoup na 100 metrů, že? Měl koupit lepší. Jsem ti říkal, že nemám prachy. Aha. No je tady akorát emerko. Tu sračko jdi skoupit. Chceš koupit to M150R-ko? Ne, to stejně ten kulomet strašně nadhazuje. No já si koupím sniperku opravdu a to už se půjde. Zabije mě a jdu spát. No jdu spát, co dělat na anime. A co? Na anime, ne? Nějaké, se nevím na jaký ještě. Nějaký kawaii anime. Bych se uklidnil. American Sniper! Nestříjej po něm. Cože? A nevím, jestli to byl, on. Dostal jsem nějakého dementa tady v lese. To nebyl on. Určitě nebyl on. Aj. Help me. Aj, lámal. To byl jeho buddy, bad buddy. Buddy. A toto rozhodně není kvasa na to, abych tady pobíhal. Protože já běhnu tři kroky. Já chtěl bych ho vyutovat, chtěl. Nemá to cenu. Jako, nevím jak se na ty šutry nějak dobře dostat. Teď střílí po mně. A ostřelilo.
A nevím, jestli jako potrefuješ nebo ne. Já jí řekl, že to vůbec k ním ani nedoletí do prdele. Tak to nadhoď ještě. Váhej, z čeho ty střílíš vůbec? Jako on tam má nějakou super dobrou pozici, kterou já nevidím. No. Niga, měl bys ho sejmout. Přiblíž se k ním. Co, on na tom pracuje, já tady ujdu 3 metry a musím odpočívat. Tak tady ten je dobrý, vole, ten je dobrý, ten je jednou dostane. Já ho nevidím. Support, potřebuju support. Jako teď je fokuslý na mě, hodně fokuslý. Už přestal. Já nevím, ty vole, je to nějaký buglý, mně se zdá, že k němu většina mojich ran ani nedoletí, nevím proč. Tak když si po něm začal střílet, tak přestal střílet po mně. Je fakt na těch šutrech, jo? Někde jo. Ty si díš. Já se musím pohybovat od smrčku ke smrčku. A doplňovat staminu. A jako slyším ho, jo? Jde jo brzo náboje, jdeme tu. Piči! Přebíhám pláň otevřenou. Mě vole lízlo. Lízlo kůlky. Je někde u té značky furt? No. Jo, pořád, je tam pořád na stejném místě u šutru. Aha. Až po tobě začne kusit, tak řekni. Jo. Já ho furt nevidím. Ty máš fakt orlí ostříhý zrak. To jsem od toho 200 metrů, ne 150 teďka. Zase musím ležet kvůli stamině. Ty vádu krokem do toho kopce. Mně se zdá, že to prostě k němu nestřílí, já nevím proč. Na bukovanu skoupí, jo. To je merko. To už jde merko. Teď po něm vystřel, ať se tady nedívá kolem. Wow. Že já se ho furt snažím objevit. Jdu dobře nebo ještě víš? On je jakoby v takovým žlápku. Ve žlápku. Ve žlápku. Jsi na... No už jsi skoro... Já bych řekl. No jsi za ním. Surprise, motherfucker.